Kuali tonali. Aneb, jak se říká, v zemích koruny české, dobrý den. Z tohoto krásného konečně jarního počasí a zpěvu ptactva, doufám, že slyšíte, vás zdraví Sivamictli, stará čarodějnice a praktikující šaman. A stará čarodějnice se chystá do Brna. Proč do Brna? Protože astrovíkend. 15. a 16. Ano, 15. a 16. Teď v dubnu. A její jaguáři samozřejmě pojedou s ní. Už se těší, jak budou pomáhat lidem. Jak jim budou radit, vysvětlovat a říkat, jaké je jejich postavení v čase, prostoru a uprostřed vlastních zmatků. Celé dva dny budete moci konzultovat. Pardon. Bez jedné jediné hodiny. V sobotu od 14 hodin si budeme v divadelním sále Ornis povídat o tom, že dárce bytí povolil lidem jistou skromnou dávku osobního sobectví. A taky jim poradil, jakým způsobem to potom kompenzovat tomu času a prostoru. Ale to si povíme a na toto téma si střihneme jeden velice pěkný rituál. Takže Sivamictli tam bude, jak říká moje maličká kočička a kolmictli dženďuška. Teď jde jenom o to, abyste tam byli vy. A užijte si zbytek velikonočního pondělí.